Čus, já jsem Švidejka a dneska tady je další videjko se Smaky. Čus. Jako vždycky tady máme ochutnávku, ale tohle je poslední ochutnávka tohoto roku. A tak jsem si říkal, že bychom mohli vyzkoušet kompletně všechny příchutě dětského šampáňa. Protože jsou nový. Jo. A my jsme je v životě neměli. No, nějaký nový samozřejmě. Jsou nějaký limitky a některý známe, jak chutnají, ale já třeba neznám většinu z nich. Já jediný, co znám, tak je jahodová a malina, zbytek asi vůbec totálně nevím. Ještě jako dřív, co byl, tak byl pomeranč samotný, ale tentokrát je pomeranč mango, tak jsem na to taky zvědavá, protože já mám ráda pomeranč, tak doufám, jako, že mi bude chutnat. Byl třeba úplně jiný. Snad ne. No a hlavně Makina má nejradši svojí broskev. Ne, to ani nevím, jak chutná. Počkej, já myslím, že máš ráda broskev. Ne, pomeranč! Má furt celou dobu já dojem, že Makina má nejradši broskev, to je divný, no, nevím. A samozřejmě jsou tady i nový příchutě, což je meloun, na ten se těšíme. To je nějaká limitka právě. Meloun, ten si myslím, že bude dost divný. Všimli jste se, že poslední dobou hodně často do pití dává jako melounový různý edice. To je pravda. A druhý je ne, jablko. Jablko, to se dělá normálně, ale jo. Druhá limitka je právě to pomeranč, co to je, s čím to je? S mangem, ale no. Jablko jsem snad taky nikdy neměla. No to já taky ne, ale já neměl ani teda tohle. Peach? No tu broskev jsem taky neměl. Já mám prostě nejradši tohle, protože za prvé jsou tam princezny. Barbíny. Jo, ne, to nejsou barbíny. Tak princezny, no princezničky, bože. Jsou nejlepší. Takže to necháme jako poslední. Po případě hoďte like na to video. Samozřejmě. A napište nám, co jste měli vy na Silvestra. Samozřejmě si můžete i mrknout na naše Instagramy, za to budeme taky nejvíc asi jako rádi, takže tady je samozřejmě máte. No a my už se jdeme do toho vrhnout, začneme asi tím, co bude zajímat nejvíc lidí, a to je teda meloun, protože ten i nás dva teda hrozně zajímá, jak sakra bude chutnat melounový dětský šampáňo. Maky, budeš to otvírat ty? Já nevím, já to nikdy nezvládám. Dobře, takže. Ale zkusím to. Já se toho spíš vždycky strašně bojím. A jako malý, tak jsme to samozřejmě zkoušeli, ale samozřejmě jsme to nedělali. Ale nějaký rok pomalu, jsem to... Pomalu, ne. Pomalu, Maky. A já to vím, že... Víš to, že to točí. Fakt. Jo, tohle to se to... To je nový, to neznám, já znám jenom vykladčku. Ale fakt i tak pomalu, protože to, pokud to bude nějak jako nabublaný, tak ti to může vystřelit úplně nahoru, jo, takže... Světlo tady nemáme. Jestli nechceš mít děuru ve stropu, je, tak jako... Hele, děláš vůbec s tím něco? Jo, ježíš. Pomalu. Ježíš, klidu. Jo, a za chvilku budeme mít vytřískaný zuby. Je to hezky voní. Jak melounový žvejkačky, takový ty veliký. Jo, a to fakt nahoru nejelo, se divím. No dobrý, chci si to nalejt. Čuchej. Ježiš, no tak to mě chutnat asi nebude. Jak melounový žvejkačky, které jsou tak dobrý, ale pak hned vlastně o dvě minuty později je to hnus, jo. Jako, ale... fakt to tak voní, já teda jsem taky mýval hrozně rád taky ty melounový žvejkačky, ale... Ještě takový ty tenisáky, jak byly. No ty jsem taky, no ty furt jsou, to já taky jsem úplně strašně měl rád. Jinak víš o tom, že dáváš docela dost, vem si, že máme jich 6. Vždycky Makina hned na začátku dává strašně moc toho pití a až potom si najednou uvědomí, já už jsem nějaká napraná, kolik jich ještě zbývá a ono jich zbývá většinou hrozně moc, no. Dneska máme jenom 6, takže na zdraví. Na zdraví. Jdeme se o to vrhnout a teda jako, jestli mi to nebude chutnat, tak to piješ ty. Ráda si to nechám. Ale to dobrý. To je jako, není to nic špatného teda. Já jsem si myslel, že to bude hodně umělý, ale je to dobrý. To je fakt dobrý. Možná moje druhé oblíbené po malině, že by mohla být. Možná jo. Já jsem teda jako překvapený. Já jsem fakt si myslel, že v hubě budu cítit strašně moc právě ten meloun. Dej mi to, já to tam naroluju znova, protože nechci vidět Makinu, jak to tady zase bude dávat dohromady. Počkej, jde to vůbec? Takový blbej dojem, že to nejde. Kurňa, počkej! No tak asi nic, no. Ono je jako logický, když to máš skleněnou lahev, tak to tam možná jako nenarveš, jo. Takže jsem zvědavej, kde to budem mít ty lahve, protože takhle to dát do ledničky přece nemůžeš. Ups! A venku je teplo. No a tak jako večer bude teplo? Já nevím. Dá se to ven, a když tak se to rozmrzí. No, rozmrzí? No, prostě chápem, že bude to chlazený. Při nejhorším, když budeme to slavit nový rok, dneska večer, tak
No tak to je děsivý, jak je to žlutý. Tak samozřejmě si tak do toho dáme led, viď? Jo, jasný. Jo. Já si myslím, že i když by to bylo jako trošku teplý, tak by to asi jako nevadilo. Ale takhle studený je vždycky lepší. Takže ty dneska otvíráš jo, všechno. To neotevřu. Tak to tady nech, já to otevřu. Maky, a mohli bychom samozřejmě i dávat taková ta číselná hodnocení. Jak by si zhodnotila meloun? Velice dobře. Ale nevím. Já nevím, jak chutnají ty ostatní, takže to je takový jako blbý. Co když všechny budou dobrý a melounu dám nejmíň? Já, proč to nejde? Že jo? Ale já už jsem s tím hnul, ale... Co je? Hele, pomalu už to jde. Jsem spoko, už je to trošku vejš. Jenomže teďko jsem říkal makyně, že se lehce bojím toho, že jak to bylo jako zavřený, totálně utažený, tak se fakt bojím toho, že to vyprskne jak hovado a že to tady budu mít na sobě. A to bych nechtěl, protože mám na sobě dva hezký ty tepláky, které jsou hrozně příjemný. A to fakt jako nechci. Ale ještě kousek, jo. Dobrý! Co se hrozně lekl. Nám můžeš si nalejvat. Budeš nalejvat svoji stranu a já budu pak nalejvat svoji stranu. Maky málo, prosím. Jo. A jinak jsem z toho hrozně dál cítil ten pomeranč. Už jenom jak to... Jo, no ty jo. Pomeranč i to mango teda. Ty... To jako hezky to voní. Teďko cítím hodně mango. Teď cítím hodně mango. No, prosím tě, zavři to rovnou, ať nám neutečou bublinky. Tak pojďme si cinknout jako vždy. A jdeme to. To je dobrý. Té ty limitky jsou fakt dobrý. To je fakt super. Jako jsem měla překvapená. Já taky. Celkem dobře. Teda oproti tomu, jak jsme teďko měli nedávno v jaký ty jiný, nějaký ochutnávky těch pití. To byl hnus. Tohle? To je pitíčko. Asi, jako trošku no. Mě mrzí, že nemáme jako klasický pomeranč. Jako pomeranč, jako čistý. Ale co se dá dělat? Je fakt dobrý. Hele, asi si možná nebudeme kupovat žádný blbosti jako kolu a takhle, ale budeme si kupovat takhle... Šampaňský. Šampus. A já nevím, lidi, vám chutná normální klasický šampus, protože mně a ani makyně klasický šampus nechutná. Bez legrace. My jsme si koupili malinkatý šampus, aby se neřeklo. Takový ten pidi. Jakože jsme dospělí. Ano, ale jinak budeme samozřejmě chlastat dětský šampus, protože to je prostě dobrý. Já nevím, komu sakra chutná normální šampus, díky to humus. Takže když tak můžete napsat do komentářů, jestli vám samozřejmě chutná. Tak to byla... Ten čel rychle. Rychlovka ta... Maky... Ježiš, dobrý. Já jsem se fakt lekl, že jsem viděl ty bublinky, jak jedou nahoru, dobrý. To moc nevoní, ale cítíš tam jabko, ale není to moc aromatický. Uvidíme, jaký to bude. Lehce nazelenalý, takže to bude možná chutnat jako... To asi jako Sprite chutnaté bude, že jo, když no, to není... Ne. To není vlastně jabko. Jsem chtěl, že to bude chutnat jako Sprite, no. Ukáž. Ale jako jo, jak jabko. Lehce. Tak jo. Jdem na to, jaký mošt možná. Mně moc to teda nejede. Jako, není to úplně tak dobrý jako ten melon nebo ten pomer s tím mangem, ale jako, je to dobrý taky, ale asi to není jako zrovna favorite příchuť. Já jsem čekal, co z ní vypadne. Já taky. ale jo, jako, není to špatný, ale radši bych si teda zvolil tam ty limitky teda radši. Zatím jo. Určitě. Ale jako není to špatný, to taky dobrý. Hodně z toho cítím, jak kdyby jablečný džus. Jo, jablečný džus, ale možná proto ti to nechutná, Venda ho moc nemá rád. Já jo, takže mě to nevadí, ale Venda to moc nemusí, no. Tak jo, jdem se vrhnout na... Bíč! Broskev. Jo. Jo, jinak, jedno si otvírám já, jo. No tak si otevři broskev, šup, vem si to, já se rád toho zbavím. Já vím, že jsem ti to jako sebral, že jo? Já vždycky nemám ráda, proč tam dávají vždycky ten... Albal? Spodek, ne ten spodek, ten vrch bych chápal. Ten plech. Proč ten i spodek? Jo, no říkám albal. No, to nahoře chápu, ale vždycky tady to hrdlo, že je i zakrytý a musíte to sundat. Ty, ale počkej, všimni si, ty ostatní vína byly někde, nebo ty šampáňa byly někde... To je pravda, tak tady budeme muset hodně. Klidně si to otevřít. Ne? Máš to ty? Chtěla jsi to otevřít? Tady tohle je přeplnění totálně, takže bejt tebou si fakt vezmu tohle, aby se to rovnou do toho... Vsáklo. Já se z ní fakt dneska zblázním. Jde to? Jo, už mám trošku. Tohle lidi bude vtipný. Už. Já to furt očekávám, že to praskne, kámo. Tady by to mělo praskne. Ne, jakože, že to
že už to pukne, ale furt nic. Tak už! A? Ty, tak ty máš štěstí jak svině. Dobrý, co? To si fakt nějak srandu, úplně takovýhle kousíček a ona to dala. No tak si to dalej. Je, ale... Cítíte hned tu broska. Takže to dobrý? Nevím. Jo, ale teda pravda je, že teďko jsem jí jak hodně jako cítil. Možná to voní jako broskovej čaj? Jo, pravda. Možná jo. Ne. Ne, takovej hodně umělej broskvovej čaj. Já to v tom... Ne. Jen aby. Upřímně to jabko možná bylo lepší. Jo. Chtěl jsem ale říct, že cítím tam to samý jako u toho jabka. Prostě nějak mi to nejede, ale kdybych musel, tak to samozřejmě vypiju. Ale není to... Je to dobrý, ale jabko je asi lepší. Mm-hmm. Ale jako je to taky dobrý, hezky sladoučky to je. Mm-hmm. Takže jakože, to je jako dobrý. Ale jsou tady lepší příchutě. Přesně tak. A jednou z těch lepších příchutí možná samozřejmě bude jahoda. Tu mám já rád. Nebo já nevím, jak já si vždycky pamatuju jako malej, že prostě jahodu jsem já vždycky mívával. Já si pamatuju vždycky, když byly třeba nějaký oslavy ze základky, jako když někde nějaký jako žák od nás měl narozeniny, tak se samozřejmě kupovali... Podli se. Už to z ní lítá. Šampusy. A vždycky pomerančový, že a jahodový byly asi nejvíc oblíbení a všichni jenom jahodový. Já byla jedna z mála, která měla ráda pomeranč. Ale jako jahoda taky není špatná. Je taky dobrá. Jo, jako já měl fakt jako malej nejradši jahodu. Od té doby, co jsem dospělej, mám radši malinu. S princeznama. Protože sorry, ta malina chutná fakt jak malinovka, to je strašně dobrý. Nevím. Já vím, že jsem si to už hodněkrát kupoval i jen tak, protože jsem na to měl chuť. Prostě mi to chutnalo. Tak jo, hele, už to bude, už to cítím. Už to cítím, jak to jde nahoru. A... Dobrý. Ale je fajn, že se nám teda bez legace podařilo zatím doposávat furt u každýho, že jsme to chytli. Už jsme zkušený, víš. Jseš plba. to je červená. Čuš na to. Proč se dáváš tolik? Chceš snad na večer, ne? Protože to je dobrý, ne? Utři to. Ti to kape. Tady to tak to utři. Tak ukáž jahůdku. Jak to voní. Jako, mě to teda nevoní jako jahoda vůbec. Já nevím ani, jak voní jahoda, to je ten největší problém. Ale uvidíme. Tak ti řeknu, že melon mi chutnal víc. Mě to chutná. Já neříkám dobrý to je. To je dobrý. Ale taky to možná už je to jako pátý, jo. Jak už to tolik necítím, ale možná melon s tím mangem mi víc chutnal. No tak jasně, protože to byly, jsou to nový a by mně přijde, že i jsou nějako takový sladší lepší. Ale určitě bych si radši zvolil jahodu víc než tady tato jabko nebo peach. Já určitě teda. No, tak s jabkem to mám možná tak na stejno. No, jo, je to dobrý, je to dobrý. No a máme tady hlavní... princeznu. Hlavního aktéra dnešního dne, takhle to spíš řeknu. A jdeme se na to mrknout. A ještě teďka řeknu, že to je hnus. Tak ti to vyleju na hlavu to, co máš v tom zbytek. Protože je to dobrý. A nebo ti to seberu a vyžahnu ti to já. Máš tam toho tam celkem teda málo. No, zmetci. Šetřej na mě! Tak, doufám, že teda nebudu mít žádný problémy s tím. Dobrý, jo, jde to. Protože kdyby byly problémy, tak bych fakt byl pěkně naštvaný, že zrovna u tohohle mi to nějak tady prdne a to se mi nelíbí. Co? No lehce mě to trošku vyhouplo nahoru, takže se bojím... Tak to drž, bo... Ne. Počkej, počkám chvilku. Dobrý. Já úplně vidím, jak to jelo nahoru. Ale šlo to nahoru, hodně nahoru. Bože. Škoda. No ale zrovna tohle, že jo, kdyby se mi to tady vylilo úplně totálně, já bych byl naštvaný a jel bych si pro nový, protože tohle chci celý. Tak Maki, přivoň si k princeznám. Jo, tak to hodně to voní. No. Ale mě to voní ale hrozně. I ta barva je úplně jako červená. To je, kdyby to bylo fakt víno. Červený. I když ne, zase jako červený je tmavší, že jo? Ej, ne, tak najdeš i takhle růžový, jsou takovýhle. Ty rosé, viď? No, jasný. Počkej! Jdeme o to.
Malinovka, nebo přirovnal bych to k top topiku, tý malinovce. Jo, to jo. Úplně. Ale možná melon stále vítězí. To není pravda, tohle je takový ňam ňam ňam. Dej mi ještě ten melon. To by si chtěla, prosím tě. Tady mám melouna, ale já nevím, chceš ho plejtvat na takovýhle nějaký tvoje koštovačky? Ne. Nedostane. To mi fakt chutná. Melon je asi lepší. Bože. Mám takový dojem teda, nevím to jistě, ale mám takový dojem, ale je to taky moc dobrý. No, mě to chutnalo asi jako všechno a asi nejmín teda broskev. Mě asi nejmín taky ta broskev teda, no. Je to zvláštní, že teda jabko mi chutnalo víc než broskev, no, ale co už. A jinak víc by byla sranda, kdybychom tohleto pili na streamu, místo toho, abychom se tam opíjeli a lidi by... Tak proč to říkáš? A lidi by vlastně nevěděli, že to něco je, protože to je barevný, že? Takže to zní, vypadá jako kdyby to byl chlast. Vědět to budou jenom ty lidi, kteří uvidějí tohle video, takže myslím si, že moc lidí ne. No nic, my to máme za sebou, krásných 6 šampaňských. Doufám, že se vám naše ochutnávka líbila a samozřejmě užijte si šťastný nový rok. Ano. Hlavně se dneska nestřískejte, dejte si dětský šampus, je to lepší, než si jít opíjet nějakým hnusným šampaňským. Dobře, už to asi z ní lítá. A nebo samozřejmě i něčím jiným si můžete opíjet, ale to nedoporučujem. No nic, my se uvidíme příště u nějakého dalšího jiného videjka, příští rok, nevím vůbec ještě u čeho. Vlastně já tam dolevám ještě ty bubblegum nějaký, no dobře, tak to bude zajímavý příští rok určitě. A my se uvidíme příště. Tak zatím, čus! Čus!